Dobré ránko. No, dobré ránko zatím jenom na YouTube, protože Instagram nám ještě nenaskočil. A asi nám naskočil. A Helenka je tady, Helenko. A už se tady přiskakují děvčata. Vidím, že když vysílám pozdě, jako o hodinu díl, tak jsou tady trošičku jiné tváře. A jestli se nepletu, ano, nepletu, je tady dokonce Kosina a je tady dokonce Pája. Pájo, vidíš, že žiju, jo, prosím tě. Netrap mě s výslechem. A co tě bolí? A kde tě to bolí? A máš tady hřmanek, a máš tam to, a máš toto. A já říkám, Ježíš Maria, už chápu můj mu, protože když jí něco je, tak mi nic neříká, že bych jí podrobila výslechu. Protože děvčata, mě začalo večer bolet břicho. Pája mi napsala, ať se podívám na jejího pejska. Tak já jsem se podívala na jejího pejska, okamžitě, jenom jak jsem to dočetla, tak mě naskočilo, něco sežrala, potřebuje to vyblít. Ale to já jsem jako nevěděla, že už bleje. A pak jsem se dívala po vířivce a říkala jsem, no teď už by jako měla spinka, teď ji vidím jako spinka. A ráno už ji vidím jako poskakovat zase po obýváku a vyvádět lotroviny. A tak jsem psala Páje, že teď už by měla spinkat, odpočinout si a už to bude dobrý. A Pája mi napsala, že už spinka. No. A asi jsem to teda jako vodní chytla, nebo co, od čubiny, protože jsem měla úplně takovou jako innocent večeři, nevinnou večeři, já tomu říkám dětská rejže, Kodomo no gohan, protože to je prostě jako rejže, v tom jsou takový to, jak se tomu říká, krabí maso, takový ty růžový válečky, který samozřejmě žádný krabí maso nejsou, nebo co to jsou vůbec, já nevím. A ještě je v tom sýr a jenom prostě troška másla. A k zmrzlinu mojí tradiční, ale teda do ní jsem si dala tentokrát rumový rozinky. A najednou prostě jsem měla pocit, že asi za hodinu na to prostě jsem měla pocit, že se mě úplně jako něco roste v břiše a vypadalo to, že to je ježek, protože to bylo jak když mě to tam úplně, já nevím, jak krychlí, kdybych tam měla, nebo ježka. No a tak jsem si říkala, no dobrý, tak v pohodě, no ale jako, no, jak vidíte, proto takhle pozdě vysílám, protože děvčata, já jsem šla fakt jako v půl šestý nakrmit kluky a pak jsem si šla ještě lehnout, jako jo, ne, že by jako něco, ale prostě jsem jako nějak si chtěla ještě jako lehnout. Včera mě vyčerpala i návštěva, protože potom se nám to tak, ono se to jako tím autem tak trošku zvrtlo, takže to bylo jako extrémně náročné pro mě, ale no. Teď jsem napsala Páje, jak vy neurotypici si hezky domýšlíte nějaký svoje úplný jako blbiny. Jsem napsala, dokonce jsem si ráno teď vzala toast. A ona, no tak to je dobře, když už máš hlad. Kde jsem psala, že mám hlad? Já nemám hlad. Jsem si vzala toast, abych neměla úplně jako nalačno žaludek, protože samozřejmě jsem si neodpustila svoji ranní kávu, že jo? Mě bolí břicho, jak si dám ranní kávu, nalačnej žaludek, ta káva je silná jako prase, tak jsem si mimořádně vzala jako suchý toast k tomu aspoň. Tak, Pájo, tak to bych ti to vysvětlila. Tak, no a teď se vrátíme k našemu fenoménu, děvčata, který jste včera viděli. S fenoménem jsem vám chtěla udělat živé vysílání, ale jak už jsem naznačila, trošičku se nám to zvrtlo, protože fenomén Vlasta tím, že večer zjistila, že jako má zamčené auto z nepochopitelných důvodů a klíče od toho auta má vevnitř, což jí znemožňuje odjezd, nám to znemožňuje jakýkoliv výjezd a prostě nevíme, jak se to bude řešit. Tak i přesto, že prostě jsem říkala, prostě uklidni se, v neděli zavoláme, vyřešíme, buď to otevřeme, nebo to někdo otevře, nebo ti prostě ten kamarád z Prahy přiveze ten druhý klíč, protože ten kamarád z Prahy prostě jako byl zrovna u Vlasty doma a prostě by přivez ten klíč. Žádný problém, že má doma náhradní. No ale prostě ráno Vlasta, že celou noc nespala. A teď, jak jste ji tady slyšeli a tak, tak to bylo ještě jako dobrý. A ona pak začala hrozně schýzovat. Furt schýzovala prostě. Furt někde vyvolávala. Říkám, prostě uklidni se. Přijel hned ráno náš mechanik, podíval se na to a řekl, jo, aha, no kdyby tam měla normální klíč, tak to vyndám, ale takovýhle pakl klíčů já z toho prostě nevytáhnu centimetrovou dírou, že jo? No, tak. Pak jsme volali na pohotovost, to by stálo 3 táci, to se moc vlastně jako nelíbilo.
Což chápu. Pak jsem zavolala ještě jednoho zámečníka našeho, ten nám řekl, že se mu to stalo v Praze, že ho to stalo 3600 a že se jako, že vlastně se to, ty dveře dají jako odpáčit a tak. No ale s tím velkým paklem klíčům to zase bylo náročný. No a ve finále teda se to vyřešilo tak, že jsme spojili všechny rady dohromady a Jošíček si s tím tak dlouho hrál, až prostě ty klíče, celý ten pakl dostal do takové vzdálenosti, pak si vyrobil takový speciální jiný drát, ten tam strčil a ten Volkswagen klíč prostě zmáčknul a auto se otevřelo. Jenomže Vlasta byla úplně vyschýzelená, furt tady pobíhala, teď já jsem musela pobíhat furt za ní, že jo, protože když je tady někdo cizí, tak stačí, když nezavře jedny dveře a mě uteče kočička, která se nemá dostat nikdy ven, a nebo dvě, a prostě no hrozný, hrozný, pro mě to už pak bylo úplně vyčerpávající, já jsem říkala, nech už toho, nebo tě strčím do toho bazénu a potržím tě pod vodou, dokud nebudeš sticha. Ach jo, tak jsme se tomu pak zase už smáli. No a pak to Jošíček odevřel, tak to jste viděli, náš Hiro odevřel auto, tak se vlastně jako uklidnila, ale, protože jsme vám slíbili, že uděláme nějaký živý vysílání, ale prostě jako nechtěla, chtěla hned jít domů, že prostě celou noc nespala a že prostě toto a tamto, no tak prostě jako jela domů, no. Ona furt prostě to měla, jako že to je nějaká její chyba, i přestože ten mechanik jí vysvětlil, že tyhle starý auta, tak si na to dejte bacha, jo? Že se to prostě někdy stává, že se opravdu to auto samo zamkne, že se tam nějaký, že se tam poruší nějaký, jako rozbije nějaký elektrický čip a jak se to flákne s tím, tak prostě se to zamkne, no. Ježíš, já jsem si tady připravila make-up a přitom jsem si chtěla udělat nejdřív oční bázi. A chtěla jsem, dneska jsem si říkala, že to nebudu zase hrotit, že dokud teďko bude léto, tak já ho chci využít a prostě budu a budu jako jenom bazénit a bazénit a bazénit, jo, dokud ještě se můžu donabíjet sluníčkem, takže jako nic nechystám. Jinak, já jsem vám to říká včera, Vlasta je jako opravdu zvyklá na úplně, no, jako na úplně jiný svět. My jsme takový holky, jako, že jsme zažili fakt úplnou bídu a život na, dá se říct, na ulici, protože Vlasta emigrovala a jak sama říká, tak první rok emigrace by nejradši ty vzpomínky prostě vymazala, že to bylo tak příšerný, než se jako chytla a dostala třeba do Itálie nebo tak. Že to bylo hrozný. A já zase, že tím, že mě táta v 17 jako vyslal do ulic a bydlela jsem třeba, ona, já jsem bydlela v autě, já říkám, lidi, já taky. A na nádraží jsem spala a tak. Tak máme takový jako společný základ. Ale Vlasta je jinak jakoby z, jak se to řekne, z velvyslaneckého prostředí, protože její syn je teďko, a on vždycky byl velvyslanec, byl ambasádor v mnoha zemích a teďko je nějaký první konzul nebo co v LA, protože země jiný, který mu nabízeli, tak se mu nelíbily, tak si vzal Los Angeles a tam vlastně operuje a má pod sebou Aljašku, takže řešil celého toho kelnera, všechny tyhle věci. Táta byl, myslím, že velvyslanec zrovna v Indonésii, na mém milovaném Bali a tak, takže ona má jako šup tam, šup sem z ministerstva, šup tam, šup tam. Takže to je takový fakt jako živel, neskutečný živel, jako jo, že opravdu zažila taky všechno, no. Úplný bohatství a úplný průser a úplně všechno. To máme takový podobný, ale ona vlastně byla, já jsem to říkala, tak ona dělala právě v tom Prago koncertu a tak, takže ona za komunistů i jako cestovala i jako do zahraničních zemí, co by konferenciér a prostě jako od kumštu, no. Divadelník, herečka, konferenciér a tak dále. Takže jako, no a tam právě potom z Jugošky, když měla někde angažmá, měli někde, tak tam právě někde zdrhla. Zdrhla za kopečky.
Ale úplně v takovém blbým asi věku, ne jako jejím věku, ale v takovém... Ona mi to vysvětlovala, že kdo zdrhnul v 68., takže ty lidi prostě dostávali fakt jako všechno zdarma, byty a práci a tak, ale kdo zdrhnul potom, jo, jako třeba řeknu, když v 80. byla revoluce, 9. byla revoluce, třeba v 80. roce kdo zdrhnul nebo tak, takže jako to už tak vůbec nebylo, že prostě to byli emigranti a tedy jako, že jo, tam nebyl žádný jakože úplně geopolitický důvody to, jo, ale že vlastně nebyli jako nikde žádaný takovýhle lidi. Takže to bylo těžký, že to nebylo prostě úplně jako v tom 68. No, tak to. No ale tady byl nějaký dotaz. Mě by zajímalo, jestli máte nějaké fotky z doby, kdy jste se s Vlastou poznali. Je krásná a fakt nabíjí energii i přes monitor a společně jste neuvěřitelná dvojka. Tyjo, já mám pocit, že nemáme absolutně žádnou fotku, že včera jsme si dělali poprvé spolu nějaký fotky. Protože my, když jsme se poznali, jak si vemte, že neexistovaly mobily. Nebyly mobily. Vůbec ještě, když jsme se poznali, tak ještě vůbec nebyly mobily. Ty byly až, anebo už byly, ale jenom nějaký, ne, myslím, že ještě ne, to byly, ještě, že ani nebyly. A jakože to nikdo sebou asi až tak úplně nevozil, furt nějaký digitální foťák nebo nějaký foťák, nebo tak, takže my jsme vlastně jako... My jsme spolu žádný fotky si nikdy nedělali, určitě ne. Abych si pamatovala, si myslím. Nemáme společného nic až včera. No a jako to jsem vám chtěla říct, protože já jsem vám říkala, že jsem vám, už několikrát jsem vám říkala, ještě vám chci udělat tohle vysílání, kde vám chci říct něco důležitého. A teďko ta Vlasta to úplně nahrála. Minula jsem od nějaký paní, myslím, že na Instagramu to bylo, nejsem si jistá, buď na Instagramu nebo na YouTube. A teď si nejsem jistá, jestli si nepletu dvě, ale tahle ta, jenom vím, že psala něco ve smyslu něco, pak mi umřel manžel, něco a na cestování už jsem stará. A já jsem jí na to odpověděla, co to je za hlášku, chcete vyhrát jako hlášku dne? Co to je za hlášku na cestování, jsem stará, jako jo, a ona už, já nevím, jestli, já to jsem se snažila i ten komentář najít, ale nepovedlo se mi to, protože, nevím, jestli úplně pochopila, jako mojí, jsem si utřela make-up tady do hrudníčku a je to docela jako dobrý. Jo, a to byl právě ten, jako to video, který jsem vám chtěla nahrát. Se mi ta cedulka tady furt vrací? Ne. Jako, jo, protože ona, že na cestování už je stará, já jsem říkala, co to je za hlášku dne? Přestaňte si něco mlít, že na to, za něco jste starý, jo. Vemte si, já v 18.40 jsem nastoupila na koňský učňák tady s 13-letýma holkama, co byly v prváku, jsem chodila každý den do školy. Dobře, vzdala jsem to, ale teď přemýšlím, že bych tam šla jako zpátky, jo? Jenom si říkám, to už těm učitelům nemůžu udělat. A vzdala jsem to jenom proto, že prostě byla to úplně taková jako nevhodná doba, protože tady se mi furt něco dělalo na baráku, fyzicky jsem na to nebyla připravená a nic. Teďko je to jiný, teď už 2 roky jezdím na koni, mám jinou fyzičku, do baráku mi nikdo nejezdí, biznis mám pozastavený, takže teď už bych tam, hned bych tam šla znova. Ale fakt si říkám, jakože, ježimeriš, já jim tam dám přihlášku, znovu se tam objevím, chudáci mě rovnou řeknou, že ani ať to neskouším. Oni jako ne, že jo, by nemohli mi říct, že tam chodit nemůžu, ale si říká, no, tak jako nebudu je tam už trápit. Ale nevíte, v jakém divadle Vlasta hrála? Já mám pocit, že to i včera říkala. Ale jestli se již tak zeptám. Nevím. Já takovýhle věci vůbec jako mě nějak... Ne to. Ani nevím, no nevím, opravdu nevím, to bych kecala. Ale myslím, že to včera dokonce říkala, že tam s Milošem Kopeckým hrála v nějaký hře. Ale... Jo, a ona třeba, to jsem říkala, to ani nemůžu říkat mojí mamince, protože něco říkala, že s Valdou Matuškou a teďko nevím co, že jo, že prostě třeba přijeď, mám narozeniny, slavím narozeniny a takový, jako se znala s hodně lidma. Ale zase říkám, že jo, a to byla jiná doba.
Jiná doba, asi jiný známí lidi a tak. No, ale, co jsem vám chtěla říct, jo, takže přestaňte s nějakýma, jako, kecama, že na tohle jsem stará a jsem stará na cestování a tak. A Vlasta mi to vysvětlovala, že lidi, kteří říkají, že jsou na cestování starý, ona se úplně rozčílila, když jsem mi to řekla. Nikdo není na žádný cestování nikdy starý. Na to nejsme nikdy starý. A vám mi to vysvětlila, že to jsou lidi, kteří nikdy necestovali. Jo, protože nejsou jako zvyklí, že nikdy necestovali a tak mají pocit, že teď jsou na to už jako starý. Ale kdo je prostě zvyklý cestovat, tak ho ani nenapadne takováhle myšlenka. A já jsem nad tím přemýšlela a říkala jsem si, jo, to je vlastně to, jak vám říkám, furt, že jsme cvičený v opice. To, co děláme pořád, nám připadá normální. A to, co jako a najednou, když máme udělat nějaký jako výkyv z toho normálu, tak nám to připadá prostě jako a na to jsem mladá nebo stará. A jinak v té knize, jak sám říká, že čtu teda audio, že poslouchám ty atomové zvyky a potom tu druhou, to je ta Thinking Big, myslím, že česky to je, no nevím, to je jedno. Tak on to tam říká, že prostě lidi trpějí nemocí, která se jmenuje, jak by se to česky řeklo, jako výmluvnost, jako jo, a že jsou jako různý druhy, jako různý varianty té nemoci. A jedna je, že se vymlouvají právě, že jsou na něco moc mladý, anebo že jsou na něco moc starý, jo, ale že to je prostě absolutně totální výmluva, že prostě věk vůbec ničem nehraje žádnou roli, jo, že není to jako výmluva, že něco nemůžete, nebo tak, že to je prostě jenom excuses, on tomu říká excuses, myslím, jako, no, že to je, jako co bychom řekli, že má někdo. No, no to tady tak v češtině není takový ty konce těch nemocí. Excuses prostě, takže se furt jako vymlouvá a že nic takového. Jo, takže jako když si vemte si nic Vlastu, vždycky si na ní vzpomeňte a prostě Vlasta teďko, já jsem vám to říkala, že v pondělí má loď a pak jsme si nemohli vzpomenout, co tam má dál a už jsem, pak jsem si vzpomněla. Začala teď, ona řekla, no já prostě musím se udržovat, takže musím pořád něco dělat. Rozhodla jsem se, teď nemám Besinku, že se 15 let stará o Besinku a teď se bude starat už jenom o sebe. A že to myslí jako vážně a tím pádem, že si udělala takový ten, že na každý den musí vytvořit nějaký program. Takže děvčata, ve středu jde na nějakou loď v Praze, kdo jste, tak klub důchodců nebo něco, dělá, já nevím, něco prostě na nějaký lodi, tak tam jako jede. V úterý, nevím, co má, ve středu začala chodit na angličtinu, protože neumí anglicky. Nebo jako jo, ona umí takový, jo, thank you very much a good morning a tak, to jako umí, ale ne, že by jako úplně mluvila. Jo, takže začala chodit na angličtinu, jde se tam podívat, když se jí to bude líbit, tak se přihlásí a bude tam chodit. Další, co kurz se přihlašuje na kurz jako počítače, to nějak neumí, to moc jako neumí, jako furt nechtěla psát SMSku, že to neumí a že má velký prst, já říkám, nevymlouvej se pořád taky. Tak jsem jí tam dala diktování, tak hned objevila diktování a když přijela domů, tak už mě diktovala SMSky, jako už mě zásobila několikama SMSkama, jo, nadiktovanýma. A jí říkám, prosím tě, hlavně si to radši přečti, jo, potom, protože ono to někdy píše úplně totální kraviny, jo, abys někomu nenapsala jako já něco a ono to úplně se nějak otočilo a napsalo to paní, že kráva, nebo něco jako v tom smyslu, tak jsem si to zrovna nepřečetla. A co je strašný, že pro okolí mnohdy člověk, když do něčeho mimo zaběhlé situace jde, je divný, jak můžeš. Může každý, může jen chtít, věk není mantinel. No, prostě nesmíte mít takový lidi kolem sebe, který vás budou udržovat v tom, že když jim je 70 a nic nemůžou, takže vy nemůžete taky. Prostě ty lidi musíte, věk je jenom písmeno v našem jméně. Já to ani v jméně nemám. Nebo jo, to tam někde je. Petruško, to je nějaká zase přesmička, kterou já nechápu, že jo, no. Musíte psát polopaticky pro mě. Jo, takže jako málo lidí taky v 50 lidech se koupí domů koně a začne se učit teprve na něm jezdit, jako jo. To taky asi není úplně jako normální, ale
Jo, a spousta prostě lidí říkalo, jakože Ježíš Maria, když si chceš dát pivo, nemusíš mít hned celý pivovar a toto a tamto. Ale jako to je nejkrásnější prostě období v mém životě, to je prostě to nejlepší, co jsem mohla udělat. A už jsem vám to v jednom videu říkala, že vždycky jsem po něčem jako fakt toužila, tak všichni, ne, to je zbytečný a to je na nic a to nevyužiješ a tak. A vždycky, když jsem si to potom pořídila, tak jsem byla šťastná, že jsem to udělala a šťastná, že jsem je neposlouchala. Jo, jako třeba říkám, blbej kabriolet, jo, to bylo furt, Ježíš, a to je jenom na zimu a to nevyužiješ a toto a tamto a já se s ním projedu třeba třikrát za léto a stojí mi to za to. Takže jako, teď jsem udělala čáru s tím krémovým tím a už tady s tím zase jako bojuju, že to nemám jak rozetřít. Možná to zkusím tady tím make-upovým štětcem, to by možná šlo jako nejlíp. Akorát si ho zaprasím. No, ta čára jako mastná mě trošku dělá problém bez toho blendru. Jo, protože teď mám pocit tady, že jsem ji úplně utřela, že úplně zmizela. A jinak jsem včera viděla takový make-up J.Lo, tak jsem si ho schovala, že to vyzkoušíme. Proč nevypadat jako J.Lo, že? Když by to vyšlo. No tak tady mám čáru a tady mám pocit, že ji nemám vůbec. Je to tak? Nebo tam něco jako vidíte? Ano, věk není mantinel, jen v mládí jde všechno líp, mě je 43 a příští rok teprve maturuju. Nebyl čas, hihi. Kamarádka kvůli tomu do mě ryla, už není kamarádka. Tak, zas na všechny aktivity a dovolené kroužky musíte mít finance. Jsou lidi, kteří si to nemohou dovolit. No, ta Vlasta si to jako může dovolit. Protože ona bere italský důchod. Ona má, jak ona žila potom po té emigraci, tak ona vlastně jako žila v Itálii, takže ona má tučný italský důchod a nevím, jestli k tomu nemá dokonce i nějaký český. A je šikovná, no tak není, že jo, jsme to svoje holky a hrozně se mě na Vlastě líbí, že já třeba něco říkám, no jako, že bych měla, jestli bych neměla jako pracovat, ne, nepracuj, na to se vykašli, nepracuj. Protože prostě, jako, když nemusíš, tak nepracuj. Já říkám, no tak a vidíš to, já tady stejně nic nedělám. A ona, hele, možná, že kdybych já měla jako takhle koně nebo prostě zvířata a nějakýho super chlapa, jako máš ty, protože ona je zjušíka úplně jako na věty. Já furt nemůžu přijít na to, proč tady jako mám čáru a tady, ať i přesto, že jsem si už po třetí jako přidělala, tak mám pocit, že tam furt není. Tak. Já říkám, víš co, my máme s Jošíkem ten problém v uvozovkách, že my jsme prostě jako domácí a my jako nám se nikam jako nechce. Já říkám, jo, my když někam jako letíme nebo tak, tak se nám to jako líbí, ale my jsme oba schopní se vlastně jako ukecat v tom, že nikam lítat nebudeme, protože nám je doma nejlíp. Ale jako jo, když se potom jako odhodláme, a jakam letíme, tak jako super, jo, nám se to jako líbí, super, ale opravdu jsme schopní jeden druhýho jako přesvědčit na to, že nikam nepoletíme, protože jako to nepotřebujeme. A ona říká, že no, abych možná taky jako nikam nelítala, kdybych jako tady to máš úžasný a má babě nadšená z mýho domečku, že prostě, je, jak je to skvělé, a furt chodila, až se skákala na ty koníčky a furt je chytala kolem krku a prostě a pořád jdu na koníčky. A taky jim říká jako já, říká kočičky moje, já jim taky říkám, vy moje kočičky a ona taky, vy jste takový kočičky. Já říkám, to je divný, že proč říkáme všem zvířatům, že jsou kočičky, proč říkáme koním, že jsou kočičky. A takže, tak počkejte, teď tady hromada komentářů dneska, prostě. Jo, takže ještě bych to dořekla, no, že si to jako nemůže dovolit, ale já si myslím, že jako každej si může dovolit, protože to je právě zase, vůbec to není o tom, kdo vydělává peněz, ale o tom prostě, co s nima dělá a jak žije, jo, a to mám, to vím opravdu od kamarádky, která byla samoživitelka v paneláku, plat snad stěží 20 tisíc a najednou šup šup a má pár mega na účtě jenom proto, že prostě umí s těma penězma hospodařit. A to je to, jak jsem říkala, že jsem teďko to slyšela v té další jedné knize, kterou jsem
jen tak jsem do ní jen tak jako nakoukla, že opravdu to je, jestli budete nebo nebudete mít peníze, je vlastně otázka toho, jak se chováte. Jo, je to prostě otázka vašeho chování. A takže jako, dobře, do 80 let by každý si měl, nebo že jo, do 60 let, když ty lidi pracujou, tak by prostě měli mít dost peněz na to, aby, i když půjdou do důchodu, teda někdy pozdě, aby si ho mohli užít. Pokud to nemají, tak prostě jsou hloupí. Nedělali dost pro to, aby je měli. Jo, to nemusí být úplně jako hloupí ve smyslu, že jsou hloupí, ale prostě neudělali dost pro to, aby je měli. No ale další věc je, že pro důchodce je spousta aktivit zdarma, anebo za úplně nějakou směšnou cenu, jo? Takže ano, někdo si to nemůže dovolit, ale to není ničí chyba jinýho než toho dotyčního, jo? Tak, Káťa, a co ta krize středního věku? To je asi reflexe toho vnitřního strachu ze stáří, ale on se s tím asi každý musí vyrovnat sám, pak je v klidu a užívá si každý den. Petra, Petruško, co to je Lena Vasulko-N? To je jméno něčí, komu tleskáte? Jo. Jo, tleskáte, že maturujete prvé a že kámoška už není kámoška. Jo, už rozumím. Je jen spousta starších lidí, nejdou ani na procházku, to nic nestojí. No, ani nemusí být starší, prostě nejdou, nezačnou cvičit, i přesto, že vědí, že by třeba měli, nejdou na procházku, nejdou... nestudujou, prostě nedělají nic, jako. Nedělají nic. Jo, prostě říkám třeba nestudujou, že jo. Prostě, že jo, neudržujou ani mozek, ani tělo, nic. A jo, a to já jsem vám ještě vlastně chtěla říct. A to je opravdu na další video, to udělám asi někdy ještě, že se k tomu jako vrátíme, k tomuhle tématu. Iriska Apfelka teďko měla z té narozeniny. Její stok a dělá nějakou novou kolekci Braille, jako ona má ty ujetý, pokud nevíte, kde je Iris Apfel, tak to je prostě úplně totálně světový fenomén, tak na to se podívejte, to vám určitě stojí za to. A říkám, teďko oslavila z té narozeniny, pořád lítá, dělá teďko nějakou novou kolekci těch Braille, pořád prostě furt někde je, protože je to fenomén, takže že jo, pořád je někde tahaj zvou a podobně. A prostě my jsme se o tom s Jošíčkem bavili, o tom jsem chtěla jako udělat takový delší ten, protože jiná třeba paní, která dělá styling, kterou sleduju, tak vlastně, když jsem četla první nějaký článek o ní, tak tam byl ten reportér psal. Ježiš, teď se nemůžu spomenout, jak ona se jmenovala. Marta jsem měla pocit. No to je jedno, asi v New Yorku Marta, to asi ne. Poprvé jsem jí potkal, když šla z Pilates a omlouvala se, že nemá čas, protože slaví z té narozeniny a letě je oslavovat na Bahamy, takže nemá úplně čas. A ke 102. narozeninám jí dali jako dárek tři stránky v nějakým speciálním časopisu jako o sportu a tři články o tom, jak ve 102 letech cvičí Pilates, jo. Byl s ní tam prostě jako rozhovor, fotky a tak. A spousta těchto ženských, který jako sledují, jako jak se stylujou a tak, tak jsou z New Yorku a je jim 98, 99, 100, 101, 102. A tenkrát jsem vám říkala, a Lubičko, teď odpovídám i na váš dotaz včera, jestli to je ta paní, jak jsem se s ní seznámila v sekáči. Ne, tý tenkrát bylo 100 let. To bylo stejný, to byla paní, která u mě něco si kupala v sekáči a říkala, myslíte, že mi to bude, říkám, jo, to vám bude úplně v pohodě. No a teď jsme nějak, já jí říkám, že jí to sluší, že je hezky vystylovaná, že má všechno jako tip-top a něco a prostě jsme přešli na, já nevím, na její věk a ona říkala, jo, to si, já říkám, ne, to já bych si nedovolila tipnout, já bych určitě řekla nějakou kravinu, abych vás neurazila a ona, ne, to vůbec, mě nemůžete urazit. No tak já jsem si říkala, no dobrý, no tak něco, tak řeknu, tak 75, jsem jako, a ona, já teď slavím z té narozeniny, a já, ne, a ona, jo, já teď, a já říkám, počkejte, tak to mě musíte říct, to mě zajímá, to bude ještě nejvíc, a ona, ne, já teď nemám čas, já běžím tadyhle do slovenského centra, byla mě nějaká přednáška, běžím, ona byla v berličkách, a říká, takže já běžím tam teďko, ale někdy mi, tak mi někdy zavolejte. Jo, takže, a
My jsme se o tom bavili s Jošíkem. A fakt si jako myslím, že zájem o to, jak vypadám, co nosím na sobě, jako vede k tomu, že ten člověk prostě, když má furt tenhle zájem, aby si na ksich namaloval hezký obličej, aby dobře vypadal, aby se dobře cítil, ten je jako, že jo, to i doma můžete. A pak si řeknete, no a tak teď já bych měla chodit někam třeba jako do společnosti nebo něco a jako rozvíjíte se. A tím, že jako pracujete na sobě, že se stylujete, to je neskutečně kreativní záležitost. To není jako že prostě jako jenom se nějak chcete jako hezky oblíknout. Ne. Vidíte to ráno, když třeba s váma styluju a nevím. Ten mozek prostě jede a jakoby tvoří. To je způsob tvoření. A to znamená, že jste ve flow. A když jste ve flow, tak prostě to vaše tělo jako se samo léčí. To jsou stavy naprosto léčebný. Jo. To není prostě jenom jako tak. To je jako umělý. To je prostě jako umělci, když tvořej. A namalujete si na ksicht obličej a cítíte se líp a chcete se cítit ještě líp a je vám dobře a jdete někam a je vám ještě líp a tak dál a tak dál a tak dál. Tak si asi tady na té hubě vyrábím, aby mě z toho pak nebylo místo dobře špatně. You could talk it down. Jinak to je tahle tuška zase od MAC, to je takováhle jako barva a jmenuje se Spice. Ale to jsou zřejmě ty tušky, co už vůbec nevyrábí. A včera jsem si na to dala tu jejich rtěnku. Tu, takovou tu jednu, co je do růžovic. Tak, ale mít na to, na koníčky je zase motivace dělat, tvořit, snažit se, hledat cestu na to mít. Člověk se má jít ze svou touhou. Jo, přesně tak. No to je vlastně jako jedno s druhým, no. Jako já vám řeknu upřímně, že vždycky, když mě chytne nějaká úplně jako hodně stylovací vlna, tak taky si říkám, tak a teď bych někam jako šla, šla bych se v tom někam jako projít, jako nejradši na molo, že jo, jako modelka, ale tak to jako nemám. Tak aspoň mám chuť jako někam vylíst. A Pája třeba ví, že jako dostat mě z baráku je strašně těžký. Já bych nejradši byla furt jenom jako zavřená tady, ale opravdu, když mě chytne stylovací vlna, tak mě k tomu chytne i takový do kavárničky, někde si sednout, někam se jako projít a tak. A Káťa píše, že to je fakt dobrá vizáž, je hnací motor. Je to podle mě motor. Hele, já totiž někdo minule psal mi něco i o... A teď já nevím, jako... něco o penězích. A teď úplně si přesně nepamatuju, jak ten dotaz byl, ale... Petra Wagnerová, že já jsem něco psala, že chudí, jenom chudí chodí jako špinaví a já nevím, prostě nenamalovaný a tak. A ona psala, že když byla chudá, že měla třeba jenom 50 korun na den, takže byla pořád jako čistě oblečena a tak. A já jsem to takhle nemyslela, jsem to myslela jako... A jo, a já jsem jí odepsala, že to já taky, že i když jsem byla úplně ještě chudá, tak ale furt jsem chodila oblečená ze sekáče, nebo jsem si to ušila, ale vypadalo to, že jako chudá nejsem, protože jsem bohatá. A napsala jsem jí, že si myslím, že i to mělo vliv na to, kde jako jsem teď, jo. A... Ale ne, jakože nebylo to tak, že prostě bych neměla peníze a když bych nějaký měla, tak bych je šla utratit za hadry. Ne. To v žádném případě, to je samozřejmě to nejhorší, co můžete udělat. Ale musíte si jako ten styl vytvořit právě z toho jako úplně ničeho. Jako z těch hadrů ze sekáčů, nebo z toho, že si něco ušijete, nebo jako tak. A začnete mít tu vibraci. Jo? Prostě vypadáte jako draze, i přesto, že nejste. A pak se to je takový to fake it till you make it. Takže jako je to sice jako falešný, ale začne to přitahovat to opravdový. Jo, jinak jsem teď čtu takovou knížku, která mě zase jako nebaví, ale včera jsem tam našla jako zajímavý hrozně prvek. Tak vám ho chci vyfotit a dát vám ho do příběhu. To je jako skvělý návod na život, já si to určitě... A není to jako něco, že bych to neznala, nebo že by to byla nějaká novinka, nebo něco takového, to ne... Jenom tam je to tak hezky jako popsaný a vysvětlený, že vám ho dám do příběhu, takže čekejte. Až budu mít čas, tak vám to tam
dám, aby jsme to mohli přečíst, nebo to možná ideální bude, když to i dám někam, aby to tam zůstalo a nezmizelo to. Takový dobrý návod na změnu životního postoje. No, tak dneska mám jenom takovej jako bazénovej make-up. Hlavně jsme si pohovořili o zásadních věcech. 35 minut, tak to jsem hustá jako děvčata. Ty jo, teďko jsem někam klikla a zmizely ty komentáře. Jo, takhle. Výborný. No, takže dneska mám jenom takový jako lehoučkej hnací faktor. Jo, vlastně jsem si neudělala ani to zdravíčko, nic. Tady mám jako čáru a tady mám pocit, že ji nemám, že tady mám zase tu moji takhle divnou růžovou čáru, já nevím. Se budu muset někdy prozkoumat, co se mi to tam jako děje. Tady vždycky mám pocit, že mám jako nepigmentovaný pruh. A vy jste mě, a furt se vás na to ptám a furt mě nikdo není schopný odpovědět. Já to dneska, dnes to bylo zásadní, já nazvu křičníkem. Ano, dneska to bylo zásadní. Ale já vám to jako v různých formách říkám pořád. Prostě, jo a teď včera, že jo, jak Vlasta přišla s tím, že ještě má ty 4 roky, tak to mě jako velmi zaujalo. Protože jsem chtěla vědět jako, no jak to jako vnímáš? A ona právě, že jo, ona mi řekla, ne, já to beru, že 4 roky mám jistý a s tím, co přijde, potom se poperu. A budu se rvát o každý den navíc. Ale to je zase otázka, že jo. A jak to bude a tak. Ale já si myslím, že Fakír sice řekl, že jakoby Vlasta tady bude do 84, akorát podle mě on si myslel, že vlastně bylo tak o 10 míň, než on si myslel. Takže já si myslím, že to znamená jako do 94. A úplně v pohodě. Jo, a kdybyste viděli, co fakt ona už má za sebou, jo. Teďko třeba ty 2 těžké operace páteře, ona má tady, ale jízvu má teda nádhernou, vůbec to není vidět, jo. Ale, no, říkala, že vlastně chodí, já říkám, si říkala furt, že nechodíš, ona, no já jako chodím, ale mám strašné bolesti, tak to jsem jí včera jako trošku pošťárala a říkala, že tak fakt mě to nebolí, fakt furt mě to nebolí, musím se zeptat, jak to vypadá teď, po 2 dnech. No, tak. Tak jo, děvčata, takže teď máte nad čím přemýšlet, zamyslete se nad sebou, koukejte si začít na ty ksichty malovat pořádným obličeje, koukejte se super duper stylovat a koukejte být prostě jako hvězdy. Jinak na mém kanálu nemáte co dělat. Výhruška. No ne, jako, fakt, jako, včera odjela a já jsem úplně odpadla, jo, protože já si říkám, pane Bože, to je prostě, mně to pak přišlo, že to je jak hlídat malý dítě, jako jo, protože jako jí nemusím samozřejmě hlídat, ale ona je prostě fakt jak motorová myš, jo, furt, tady, tam, sem, to, jo, ježišmarja, kde je můj klid? Já si začala představovat, jak bych žila mít 4 roky života, no, co byste jako, přesně no, co byste jako dělali. A to je to, že jako my nevíme, jestli máme 4 roky. Nikdo z nás neví, jestli má 4 minuty, 4 roky nebo 40 let. To jako nikdo neví. No. Měli bychom si furt vlastně jakoby to uvědomovat, že to takový ty kliše, že nejsou fakt jako kliše, jo. To, že jsme jako zdraví a že jsme jako živí, a to by fakt prostě, jo, bereme to, většinou to bereme prostě jako, že to je, že to tak je a že to tak jako vždycky bude, ale teď přišlo zrovna nějaký už video, že Vlasta je skvělá. Z komentář z YouTube, dneska ráno jsem tam dal Vlastu a už píše Tavečka, že Vlasta je skvělá a zbytek nevidím. Tak Tavečku zdravím, vás jsme tam speciálně zdravili. Dobrý děvčata, tak jo, tak zatím pa.